Jo. Se mnou je ten buzík, že? Jo. Je takový vedro, že jsem si musel vyhrnout rukávy. Znásilnil mi bráchu. Mě taky, ale dědu. Ale... Mě znásilnil taky. Já se pozral. Toto smrdí. Je tu tady ten buzík, co nás tady všechny znásilnil. Jo, vím, cítím tu jeho smradlovou prdelaž se. Ty jsi Vašek. Ano. Ty jsi ten nejhezčí kluk na světě. Jo? Slíkni se a strč si to do prdele. Tuto. Moc rád. Oh yeah. Georgin Balgej.